Chcete se naučit tyhle ty skvělý čokoládky? Já se přiznám, že doufám, že se tohle video dostane nějaký Kovimu. Pokud máte ho, znáte ho, pošlete mu ho, protože on mě inspiroval k tomu vyrobit tyhle ty čokoládky. V podstatě proto, že v nějakém podcastu řekl, že má rád čokoládu Reese's, kterou já vůbec neznala. Musela jsem si ji vygooglit a zjistila jsem, že není veganská, takže já si ji nikdy nekoupím. Tak jsem si ji prostě vyrobila tak nějak trošku. A musím říct, že jsou vynikající, je to návykový. Vlastně, jestli nechcete si udělat návyk, tak to ani nezkoušejte. Tak já se teď pokusím udělat čokoládu plněnou takovým sladkým arašínovým máslem, protože jsem stejně chtěla vyzkoušet, jak to dělá čistě arašídový másla. Vzala jsem si teď tu menší nádobku. Tady moc nesolených arašídů nemám, ale skoro všechny v obětu vědě. Pár si jich nechám, když tak na ozdobu, nebo nevím na co, na snědění. Takže tady mám arašídy. Koukám, je tam jeden špatný. Tady je. No, ten vyndám. No a jdem to zkusit rozmixovat. Nejdřív samotný a pak to budu přislazovat agávovým syrupem. Wow. Jako je to fakt vodost těžší, jako vodost robustnější, než byla ta šestistovka. To vypadá dřív, ani ne po minutě, tak se jdem podívat. Tady to, že se to vyndává rovnou, je fakt příjemný a sympatický. Tak vidíte, že to takhle naberu lžičkou, že se nám, je to úplně prášek. Asi by to chtělo na máslo, aby to začalo pouštět tuk, i když jo, už se to i spojuje ten prášek, takže už se to z toho začíná stávat máslo. Ale vzhledem k tomu, že my z toho stejně chceme sladkou hroudu, protože do čokolády, tak já tam přidám agáve. A asi na 3 zmáčknutí, to znamená 3 lžičky. O 4, ať to máme sladký. Tak a jdem to znovu rozmixovat. Máme promixováno, takže vidíte, už to je krásná takováhle kaše. Jsem si jako formu tentokrát vybrala tyhle kytičky a ještě chci vám ukázat, chci udělat takový jako tenčí stěny. Tady mám roztopenou čokoládu. Teď si tady vlastně naleju do té formičky tak půl lžičky a takovou stáčím. A v podstatě s tou formičkou takhle natáčím. A snažím se, jakoby, aby ty stěny pokryla čokoláda, ale nebylo to plný, že? Pak to dám vychladit. Dám do tohoto arašídový sladký dobrý. No a takhle udělám jich několik. Tak máme vylito, jde to do chladu a pak to naplníme a zaklopíme čokoládu. Tady zatím ještě zase do teplé vody. Čokoláda nám stuhla a já teď do každého toho dám takhle pomocí 2 lžiček to arašídový sladký máslo. Úplně nejjednodušší, jak to tam ještě víc zamáčknout, je vlhkým prstem. Když to děláte pro sebe, tak jenom takhle prstem pěkně to tam naťupat. A ještě tam třeba můžete dát arašid. Ale to už nebude asi originál, ale zkuste to. Jo? Takže takhle pěkně to tam zamáčkněte a na závěr to zalejte čokoládou. Thank you.
A šup s tím do lednice. Asi po hodince v lednici jdeme vyndavat. Tak jsem sama zvědavá. Hou! Krása! Vylítávají z toho úplně skvěle. No, nejsou všechny dokonalý. Tady se mi trošku odlomily. Možná to chtělo v té lednici být ještě díl, ale když já mám hroznou chuť na ně. A mám k tomu teď udělaný shake ze zbytků. A to se bude hrozně hodit. Tak já to mám vyndaný. Dívněte na to. Není to nádhera? Je to nádhera. Přátelé, ochutnávkový jsou úplně luxusní. No a je to hotový. Takhle krásně vypadají a ještě líp chutnají. Opravdu to spojení sladkého arašidového másla a hořký čokolády. Mňam. A já k tomu mám tady ten nápoj, který vlastně vzniknul jako odpadový hospodářství při výrobě tady těch pralinek. A jak na něj? To najdete dole v odkazu, protože já nevím, co udělám dřív, jestli zveřejním dřív pralinky nebo vlog, ale určitě ve vlogu to mám natočený.